Dobrý večer, vážení přátelé. Ve studiu Beta Svobodného rádia je dnešním hostem pan Antonín Baudyš. Je tady po druhé a pane Baudyši, jestli se slyšíme, tak vás tady velice vítám. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji. Tak vy jste astrolog, to už jsme se potom o tom bavili posledně. Tak první otázka, jak bude vypadat ten letošní rok? Já nechci, abyste dělal astrologii. Mě by zajímal váš názor jako odborníka, co nás čeká v tento rok 2019? S největším potěšením. Rok 2019 se jeví poměrně konzervativně. Předpokládám určité zpomalení. Možná je čas v různých směrech tak trochu zatáhnout za brzdu, více se soustředit sami na sebe, více si hledět svého soukromí, více si hledět svého nitra. Ten důvod, proč si toto myslím, je ten, že takzvané pomalé planety se nacházejí ve ženských znameních, prostě Saturn, Uran, Neptun, Pluto jsou ve kozorohu, rybách a bíku. A zároveň toto bude pravděpodobně vytvářet velké napětí. Jehož účinky přiznám, že nejsem z toho úplně dohlédnout, protože jako astrolog takovou konstelaci nepamatuji. To se v astrologii stává, že nastávají konstelace stále nové, které tady předtím nebyly. A moje dosavadní takové jakoby pozorování je to, že od počátku roku jako kdyby mnoho věcí určitým způsobem nešlo, vázlo. Mnoha lidem nejde jakoby naskočit zpátky do toho, co dříve bylo, nebo do toho, co dělali. A jako kdybychom tímto způsobem byli směřováni k něčemu mnohem jakoby vnitřnějšímu, autentičtějšímu, než co je pouhé zajišťování nějakých rolí, funkcí, nebo v podstatě předstírání, že něco nějak je, když ono to ve skutečnosti není. Mnoho lidí, protože tady mám také vojenské odborníky, sledujeme tu geopolitickou situaci i v oblasti toho zvyšování se nebezpečí vypuknutí nějakého většího, neli, nedej bože, globálního konfliktu, tak se ptají, jak si myslíte, že ten letošní rok proběhne? Je možnost, že by mohla vypuknout nějaká válka, nebo to je jenom takové to gorilí mlácení se do hrudi těch velmocí? Děkuji za dotaz. Jsem v rámci České republiky tím člověkem, který tady v podstatě už 10 let upozorňuje na to, že příštím cílem agrese má být Rusko, že probíhají veškeré přípravy na to, aby bylo Rusko vojensky dobito. Konec konců i výstavba onoho radaru v Brdech, která se nakonec neuskutečnila, byla jedním z článkem celého toho agresivního řetězu. A je nám, doufám, zatím útěchou to, že ruský obranný systém Perimeter zatím nelze překonat. Vidíme, že ukončení války v Sýrii nám vytvořilo nový problém, totiž kam vojensko-průmyslový komplex nasměruje tu svoji potřebu válčit nyní. Snažím se být zodpovědný za své myšlenky, snažím se být zodpovědný za svá slova. Jako astrolog nechci něco takového určovat, předpovídat. Když jsem se ptal svého nesmírně moudrého kolegy, numerologa Patrika Balinta, Patriku 2019, hele, jak to tam je s těmi čísly, tak on mi řekl, hele, je to rok, ve kterém mnoho věcí skončí, prostě dokončovací rok, ale zároveň mi říkal,
Někde to práskne. Nevím, co, nevím kde, ale prostě prásk a všichni to uvidíme. Postavilo mne to do velké skromnosti, do velké touhy svojí myslí a svým nastavením přispívat k tomu, aby jsme se mohli nadále těšit tomu bezpečí, kterého si tolik vážíme. Poslední otázka z vaší branže, než se dostaneme k tomu původnímu tématu, protože název dnešního pořadu je, že se Antonín Baudyš chystá do politiky. Tak jak si myslíte, že to dopadne v letošním roce s Evropskou unií? Teď se podepsala smlouva mezi Macronem a Merkelovou. V podstatě se jedná o vytvoření jakéhosi superstátů, dvou nejvíce výkonných ekonomik v Evropě, když nepočítám Itálii, která má starosti svých dost. Takže jsou obavy, že ty ostatní státy budou jenom jako kolonie využívány. Takže podle vás, pane Baudyši, jak to bude vypadat s tou Evropskou unií jako celkem? Víte co, kdyby bylo všechno v pořádku, tak kdyby Evropská unie plnila ty své cíle ve jménu jakoby blaha všech občanů a všech národů, měřila jednotným metrem všem státům, ono by to bylo v pořádku. My bychom nemohli říci ani popel, protože my bychom si všichni měli přát spolupráci národů, důvěru mezi národy. Němci a Francouzi jsou historičtí rivalové, historičtí nepřátelé, takže bychom měli být rádi i za to, že historičtí rivalové našli společnou řeč. To, co oni tam plánují, nebo to, co Aachenskou smlouvou vzniká, se mimochodem podobá někdejšímu Československu. Jo? Což prostě na obecné úrovni bychom to měli vítat. Na stranu druhou je kritické to, že veřejnost německá, francouzská byla postavena před hotovou věc s nebývalou rychlostí. Dva dny předtím, než se smlouva podepsala, bylo oznámeno, že smlouva bude za dva dny podepsána. Ostatní evropské země nebyly vůbec informovány o takovém záměru a to ve mně vyvolává určitou obezřetnost, protože všechno, co vzniká tajně a ve spěchu, mívá často ještě jiný podtext a záměr, než je ten deklarovaný. Dokážu si představit, že to je určitá reakce na Anglii, která se z Evropské unie už jednou nohou vzdálila. Ten text Aachenské smlouvy se jeví relativně bezesporně, jakkoliv je tam otevřeně vytlačována angličtina z evropského kontinentu, ale konec konců i to jsem schopen vítat, protože ta globální dominance angličtiny mi není příjemná. Angličtina je krásný jazyk, ale to, že se z něj stal nástroj prostě gleichschaltování celé planety, se mi nelíbí. Tam, kde se ve smlouvě mluví o vytvoření společné armády pro stabilizační mise v Evropě, tak tato formulace asi vzbudila údiv ve tvářích mnohých z nás, protože je možné, že takovou stabilizační misí byl zákrok, zásah neoznačených transportérů proti žlutým vestám v Paříži v minulých týdnech. Byli jsme poprvé svědky toho, že eurounijní vojenská technika zasáhla poměrně tvrdě na potlačení protivládní demonstrace. Kdyby se něco takového stalo v Polsku, Maďarsku, Itálii, Rusku, přál bych si vidět ten řev, který by poté následoval. Nemám
jednoznačný postoj, protože celá ta situace jednoznačná není. Je příliš brzo dělat závěry. Ta smlouva byla podepsaná teprve před 3 dny a 9 hodinami. Nicméně z Itálie už zaznívá hlas, že Berlín a Paříž si dělají cářskou smlouvou legraci, protože nikdo v podstatě neví, co z té smlouvy bude vyplývat. To za prvé, za druhý zarazilo mě, a to je moje otázka na vás, kde se tam hovořilo, že budou postupovat společně při prosazování zájmu vůči třetím zemím. A my z historie víme, že Německo v podstatě vždycky usilovalo o kolonie, na rozdíl od ostatních států, například Francie, Anglie nebo Velké Británie, ale i Španělska, Portugalska, Němci měli před první světovou válkou jenom malé kolonie v Africe, tak se ptám, nebyla tato věta, nebo tento odstavec zamířen i na to, aby se Němci připojili, podobně jako Francie, která ovládá ekonomicky 14 afrických zemí. A máte pravdu, ano. Jestli to není taky tímto směrem. Když se snažím rozpoznat, co je dlouhodobým záměrem špiček Evropské unie, a pozoruju například paní Mogherini, která je de facto ministryně zahraničních věcí Evropské unie, tak ona mluví o zavedení politického islámu v Evropě zcela otevřeně a již řadu let. Ona je hlavní vyjednavačkou mezi Evropou a Íránem, takže ve mně osobně to vzbuzuje dojem, jako kdyby se Evropská unie do budoucna měla rozrůst o de facto Afriku a Blízký východ až po Irán. A opět, na obecné úrovni bychom to mohli vítat, pokud by to vedlo k narovnání vztahů s Afrikou, kterou jsme doposud převážně plundrovali a poškozovali, ale z posledních přinejmenším 10 let vidíme, že Evropa a Evropská unie sice eliminovala konflikty a války na svém území, ale exportovala války na svůj okraj. Jakožto Evropská unie, my jsme vybombardovali Libii a obrátili ji ve středověk, v podstatě nejrozvinutější zemi celého afrického kontinentu. Celých 5 let jsme podporovali džihadisty v Sýrii, žádali, aby prezident Assad odstoupil, a tímto způsobem je pro mě těžké důvěřovat tomu, že by zahraniční politika Evropské unie do budoucna nám měla přinášet mír anebo bezpečí, protože těch posledních 8 let vedlo k pravému opaku, k destabilizaci přilehlých regionů. Konec konců i na konfliktu v Ukrajině má Evropská unie svůj zásadní podíl, jelikož už jednou podepsanou asociační dohodu s Ukrajinou a prezidentem Kučmou odmítla a vnutila Ukrajině novou asociační dohodu, stala ale předmětem sporů, protože ten tehdejší ukrajinský prezident ji vzhledem k jejímu znění podepsat nemohl, ale proto byl vyvíjen ten nátlak na jeho rezignaci skrze Majdan. A je těžké pro mne věřit tomu, že by spojení Německa a Francie v tomto směru přineslo cokoliv dobrého. Nezdá se vám, četl jsem nějaký názor, že povstala nová franská říše, která v podstatě za doby Karla Velikého obsahovala i německé země, německé germánské území,
Nezdá se vám o tom, že teď bych ani neřekl, že by povstala Franská říše, ale že by se tady začínala utvářet jakási čtvrtá říše německá? Rozhodně se nabízí úvaha, jak dalece je to partnerství Německa a Francie rovnocené. Spíš to na nás dělá dojem určitého sňatku výhodného pro obě strany, jelikož francouzské politické vedení je dlouhodobě slabé. Prezident Macron se těší pouze zoufale podpoře ve výši nějakých 24%, zatímco žluté vesty v současnosti mají podporu veřejnosti nějakých 55%. Předchozí vedení Francie, ať už to byl prezident Hollande nebo Sarkozy, byli určitým způsobem všichni pro legraci. Jo? A na mne to dělá dojem, že ta upadající autorita francouzského státu by měla být tím spojením s Německem nějakým způsobem vzkříšena. A zazněly úvahy, jestli ono finanční drancování afrického kontinentu ze strany Francie, kde, jak známo, o něch 14 zemí, které jste zmínil, má povinnost ukládat veškeré nebo 85% svých prostě devizových rezerv ve francouzských bankách. Jestli nejde o nějakou formu budoucí ekonomické podpory Německa, aby Německo mohlo participovat na těch afrických penězích. Ale vím, že se tady nacházím v oblasti spekulací, protože s námi není jednáno otevřeně, s námi už dlouho není jednáno otevřeně, nám jako veřejnosti je prezentováno jenom něco, stejně jako v souvislosti s oněmi smlouvami Marrakeš, globální pakt a tak dále. Takže nám jako veřejnosti pak nezbývá, než si sami skládat informace z útržku a domnívat se, co je skutečným cílem o něch kroků, na což jsme zvyklí konec konců z komunistického režimu. Mám tady další takovou otázku, co se týče, protože k tomu se dostaneme později, proč se o to ptám, o tu geopolitickou situaci. Mám obavy, a nejenom já, ale i mý přátelé, že tímto krokem, tímto podpisem, tímto vytvořeným nebo snahou o vytvoření jakéhosi evropského superstátu franco-německého, tak se dostala poprvé od konce druhé světové války Německá republika nebo Německo přes Francii k jaderným zbraním. Protože je to tak. Němci nesmějí vlastnit jaderné zbraně, Francouzi mají. Víte co, já na okamžik se odvolám na svoji profesi astrologa, kdy jsem pátral potom, v kolik hodin byla ona cářská smlouva ve středu podepsána. Bylo to v 10 hodin 40 minut. Času a z toho horoskopu vyplývá, že ono to spojení je dočasné, ono nebude fungovat. Jo, tady se spojují dohromady celky, které nejsou kompatibilní. Vzpomínám na fúzi poštovní společnosti DHL, německé a francouzské větve, která ta fúze prostě byla nesmírně komplikovaná, trvala dlouho a v podstatě se nepovedla. Jo? Ta DHL se říkalo, že ten prostě francouzský nepořádek se teď přenesl i do Německa. Dlouho jsem byl zastáncem názoru, že Německo se v zahraniční politice chová naprosto vzorně, naprosto příkladně. Přeci jenom to trauma z těch německých zločinů v době druhé světové války, jako kdyby zavazovalo všechny ty poválečné generace německých politických špiček k tomu, aby se chovali naprosto korektně. Ale na neštěstí svět mezi tím zvlčel,
přiznání samostatnosti Kosovu rozvrátilo mezinárodní řád. Německo toho obratem využilo, stejně jako Spojené státy i Spolková republika v Kosovu vytvořila svoji největší základnu Bundesnachrichtendienst, že ano, své spolkové zpravodajské služby. A my teď doopravdy pořádně nevíme, co od Německa očekávat. Německé ozbrojené síly mají naprosto strašnou pověst z hlediska technického vybavení. To, že Německo je neustále poraženým státem od druhé světové války, pravděpodobně vázáno o ním kancléřským aktem, drželo Němce ve stavu naprosto nedostatečné vojenské vybavenosti, což je snad dobrou zprávou. A obecně je ta situace v Evropské unii nyní natolik rozklížená, rozsypaná, že se mi nezdá, že by zde určité křídlo mohlo získat vrchu. Toto je takový jakoby pokus o to, aby ty progresivistické síly úplně neupadly po volebním propadu Angely Merkel, po vzestupu Alternative für Deutschland, po úpadku Emmanuela Macrona, ale je možné, že se cášská smlouva nakonec ukáže jako zbytečným pokusem o cosi, co žádnou změnu na tom vzestupu takzvaně populistických sil nezmění, jo? Protože do Evropského parlamentu se dostanou spolehlivě lidé od Marine Le Pen, Alternative für Deutschland pošle své lidi do Bruselu a ten konec května 2019 pravděpodobně přinese naprosté přerozdělení politických sil v Evropě. Takže jste mi v podstatě odpověděl dopředu na otázku, kterou jsem měl připravenou a právě na to jsem se vás chtěl zeptat, protože vím o tom, že vy budete kandidovat nebo už kandidujete ano. do Evropského parlamentu za politické ano. uskupení Cesta. Mohl byste nám, než se začneme bavit konkrétněji, přiblížit, na jaké platformě se toto uskupení, co to vlastně je zač, a aby posluchači naši věděli, s kým mají tu čest? Tím, že Cesta je uskupení zcela nové, existuje teprve 2 roky. První rok byla zaměstnaná svojí vnitřní organizací a až v tom roce druhém se soustředila na získání veřejné podpory zajímavých jmen, tak až nyní začíná být určitým způsobem viditelná ve svých ambicích. Cesta je naprosto unikátní politická strana, jejímž podhoubím je spirituální prostředí lidí, kteří se dlouhá léta, než kvůli desetiletí, scházeli za účelem společných meditací na podporu zemí bývalé koruny české. Takže je to uskupení s jasným pronárodním záměrem, s jasnou touhou udržet český stát, udržet identitu založenou na českém jazyce a české kultuře. Je to uskupení výrazně ženské, měkké. Členská základna se výrazně opírá o ženy. Jakkoliv ve vedení jsme my muži, ale nasloucháme členské základně a našim ženám. Věříme v přerod, věříme v vzestup lidského vědomí, věříme v sílu planety Země. Věříme, že je před námi budoucnost, o které sníme. Věříme, že nebude nutné používat žádné násilí, dokonce ani nebude nutné procházet nějakými extrémními krizemi, protože
lidské vědomí se posouvá dál a dál do velké míry díky našemu propojení přes internet, přes alternativní média. A ta má kandidatura do Evropského parlamentu je takové jakoby první reálné zviditelnění naší strany. Je všeobecně známo, že současná Evropská komise a mnoho eurokomisařů, včetně našich nebo naší paní Jourové, se těch květnových voleb obává. Protože politologové ze všech zemí Evropské unie předpovídají, že by se mohlo dostat, a je to cíl těch pronárodních vlasteneckých stran napříč Evropou, počínaje Polskem přes Maďarsko, Slovensko, teda státy V4, ale i Švédsko, Norsko a Dánsko, jsou tam Holandsko, Itálie samozřejmě, Matteo Salvini hodně zbrojí, až k Marine Le Pen. Takže předpokládají, že uspějí a že budou mít minimálně, pokud teda voliči dají a bude jim to dáno, aby to měli v hlavách srovnáno, že by tam mohli mít tyto pronárodní strany dostatečnou základnu těch europoslanců, aby tam mohla vzniknout ta blokační část, teda třetina. Na jakou stranu byste se vy postavil? K těm stávajícím frakcím, které podporují multikulty, gender, které podporují inkluze ve školství a všechny tyhle ty věci, s kterými většinou a veřejnost nesouhlasí? A nebo pokud byste byl zvolen, se přidáte k těmto vlasteneckým? Řeknu vám to zcela přesně, protože z těch současných frakcí v Evropském parlamentu není zase až tak moc na výběr. Pro hnutí Cesta odpovědné společnosti je v Europarlamentu nejbližším spojencem frakce evropských reformistů a konzervativců, která je v současné době vedena naším poslancem Janem Zahradilem, a tím pádem se nacházíme v určité blízkosti k Občanské demokratické straně, jelikož z těch ostatních stran momentálně v Bruselu zastoupených se s někým názorově shodnout nemůžeme. Ano, tam se to má vyměnit. Jaký je názor politické strany Cesta, ale i váš, na tu řízenou migrační vlnu do Evropy, která přináší zaprvé teda, řekl bych, neskutečně vysoké ekonomické problémy ve všech státech, kde už se to rozjelo, a za druhé ve všech státech, i když se mainstream to snaží utajit, tak ve všech státech se díky této vlně, která trvá už pomalu čtvrtý rok a už jich tady máme přes 2 miliony, takže ve všech těch státech se zvedla obecná kriminalita o několik set procent. Tak jaký je, ano, jaký tak je názor to je. Na to váš? Víte, Hnutí Cesta se snažíme o to sbírat všechny informace a brát v potaz veškeré faktory. Ten vzestup kriminality je tragický, bolestivý. Ti, kdo říkají, že je to karma těch národů, které v minulosti se dopouštěly okupací a kolonizace, nejsem si tímto názorem zcela jistý, protože ten vzestup kriminality se týká už i Finska, které v minulosti se žádných prostě agresí a kolonizací nedopouštělo. Vladimíre, z našeho hlediska by bylo nejdůležitější, aby došlo k přenastavení těch dosavadních rozhodovacích mechanismů. Co tím máme konkrétně na mysli? A tady se mohu ale odkazovat i na onu frakci evropských reformistů a konzervativců, která žádá, aby Evropská unie byla spojením suverénních států, které
mají mezi sebou otevřený prostor pro ekonomickou spolupráci. A toto byla původní myšlenka Evropské unie, se kterou my, jakožto Česká republika, jsme do Evropské unie vstupovali. Avšak to, s čím jsme do Evropské unie vstupovali, mezi tím už dávno není pravdou, protože Unie se stotožnila s určitou ideologií liberální demokracie. Unie buduje superstát, ve kterém má být do budoucna ona integrace Evropy s Afrikou a Blízkým východem prostě hotovou věcí, o které se nediskutuje. Ale pokud my bychom toto chtěli bezpečně zvrátit, tak ono nejde jenom o to, abychom se dohodli, že to nechceme, protože v příštích eurovolbách můžou zase vyhrát prostě eurohujeři, kteří to zase prostě posunou zpátky. Z našeho hlediska by bylo nejvhodnější, kdyby došlo k přehodnocení Lisabonské úmluvy, která zavedla onu možnost přehlasování jednotlivých národů. Vzpomínáte, že Česká republika nechtěla skrze osobu prezidenta Václava Klause Lisabonskou smlouvu podepsat. Nicméně i Václav Klaus nakonec byl donucen v podstatě násilím, kdy mu bylo mediálně vyhrožováno. Jeho portrét byl prostě otiskován na první straně Mladé fronty Dnes s černým pozadím prostě, jo. To byly prostě vážné hrozby, kterým on čelil. A pod takovým nátlakem prostě kapituloval a Lisabon podepsal. Potřebovali bychom Evropu vrátit tam, kde byla před podpisem Lisabonské smlouvy, což je velice ambiciózní, ale pokud se podaří změnit poměr sil v Bruselu, tak by se toto téma mohlo přinejmenším vytáhnout na pořad jednání a udělat z tohoto tématu téma i pro veřejnost. Přesně toto mají ty státy, které se, nebo ty strany, které se sdružily v onu takzvanou frontu, které chtějí, jak se jim vyjmenovával, které chtějí, aby se Evropská unie díky těm novým eurorealistickým nebo euroskeptickým, v současné podobě euroskeptickým poslancům, europoslancům, aby se Evropská unie změnila. A to tak, že by se museli rozbít všechny Lisabonské smlouvy, Maastrichtské dohody a nastolit novou smlouvu, podobné jako byly v původním EHS. To znamená, že by tam byl bezcelný obchodní čilý ruch, tak jak to je dosud. Byly by tam volný pohyb zboží, osob i peněz, ale zároveň by tam museli vymizet veškeré články, které tvrdí, že evropské právo jakéhosi evropského superstátu je nadřazené jednotlivým státům. Aby to byly zkrátka společenství evropských nezávislých suverénních států, které si můžou dělat svou vlastní zahraniční politiku, které si sami bez nějakého diktátu budou přijímat zákony, které si sami o sobě budou rozhodovat, jestli vezmou nebo nevezmou bez jakýchkoliv sankcí ekonomické a vůbec já tomu říkám vetřelci, kteří chtějí dobít, komu se ještě dostanu, a ty migranty, tak takové... Vladimíre, jsem velice rád, že si v tomto směru rozumíme. To, co říkáte, je naším programem, nejenom naším programem, abych byl férový, tak i ona frakce evropských reformistů a konzervativců přesně toto žádá, což vám ale říkám v podstatě jako povzbuzení, že nás není tak málo, jak to navenek vypadá, pouze náš hlas není v médiích nějak zastoupen, ale do budoucna se v tomto situace doufám, že může změnit, protože přes ony globální kompakty se zavádějí takové nevídanosti, jako je to, že samotná kritika
migrace se měla stát trestným činem. V Německu už je. V Německu už je, ano. Jo. Ale ano. To jsou věci, které jsou v naprostém rozporu s Ústavou České republiky, s listinou práv a svobod, protože zde je popíráno právo na vlastní názor a jeho vyjadřování, čímž se ale postupně dostáváme už do podobných parametrů, kde se nacházely totalitní režimy. Nehledě na to, že já nevím, jak vy, Antonine, ale já jsem přesvědčen o jedné věci, že Evropská komise pod vedením notorického opilce Junckera, který je jenom figurkou, tak ono se začalo chovat a přijímat opatření přesně tak, jako se chovalo Německo v roce 1934, když po volbách, a kdy se dostali do sněmovny poprvé nacisty NSDAP, tak si začali upevňovat svou moc právě tím, čím se snaží upevňovat moc současný establishment Evropské unie. Nemáte dojem, že se Evropská unie díky Evropské komisi blíží k této historické skutečnosti? No, víte, mě nějakým způsobem zachraňuje můj optimismus, se kterým věřím, že mnoho věcí se děje pouze proto, abychom si my, občané a obyvatele, mohli to či ono uvědomit. Jo? Ten obrovský tlak na to, aby byly prolomeny ty bariéry migrace, přinejmenším nás v České republice, vede k tomu, abychom si vážili vlastní země, abychom si vážili svých spoluobčanů, v podstatě jeden druhého, abychom si vážili toho, když nastoupíte do vlaku, do tramvaje a cítíte se tam bezpečně. A v tom nám ta temná strana síly v podstatě pomáhá. A obecně zlo nikdy nezvítězilo. Jo? Já možná překraču určitou pomyslnou hranici toho, co je mediálně přípustné, když zde zavádím určité morální metafory, ale tak mi to připadá, připadá mi to i tak, že se v podstatě nacházíme v určité válce, protože jsou tady používány naprosto nepředstavitelné prostředky, které tady v minulosti nebyly, co se týče nátlaku na občany. Vladimíre, ještě jsme neřekli poslední slovo. Já nevím. Teď se vrátíme k té kandidatuře. To znamená, že pokud by se v těch evropských volbách, které se u nás konají, mám dojem 24. a 25. Ano, ano. Tak pokud by uspěly tyto strany, které chtějí, protože to přesně to, co říkáte vy, tak má třeba v programu i Matteo Salvini, Tomio Okamura, jeho SPD, ano, a další strany, které se chystají do evropských voleb a které u nás má přesně toto, kromě SPD a jak vidím, tak i cesty, třeba i dělnická strana, která má naprosto stejný názor s vámi a s těmi ostatními. A teď lze se jenom zeptat, kde, dejme tomu, budeme spekulovat, kdyby se opravdu, a ještě musím dodat, Evropská komise se a Rada Evropy, a to mám přímo ze Štrasburku, protože jsem s jedním členem Rady Evropy včera mluvil telefonicky ze Štrasburku, výborně. Tak oni mají ohromný strach z těch květnových voleb. Právě proto, že se vlnou, nebo přes Evropu se vlna žene toho sebeuvědomění se vlastní státnosti a odmítání se vzniku Spojených států evropských, to znamená superstátu. Myslíte si, pane Antonine, že skutečně by se to v tom Evropském parlamentu a v té nově zvolené komisi, věřím, že tam budou lepší lidi,
takže by se to podařilo, aby se tento moloch, šílený moloch, vymýšlící si nesmyslnosti, například teď si vymysleli úředníci ve Štrasburku, že by se mohlo, do jako na technickou prohlídku jezdit i s dětskými vozítky a se zahradními traktorky motorovými. Se zahradní technikou, ano. Přesně tak, to je přece nesmysl. Tak domníváte se... Víte, ptáte se mne... Zdali se to povede. S velkou důvěrou, jako kdybych věděl něco, co druzí lidé nevědí, ale jsem řadový občan, který v podstatě neví nic, přestože jsem astrologem. Kdybych ale měl si na chvilku pomoci tím, že jsem astrologem, tak my známe horoskop Evropské unie s naprostou přesností, protože ona vznikla 1. listopadu 1993 z neděle na pondělí, prostě v 00 hodin středoevropského času v Bruselu. A připouštím, že shodou okolností v tom příslušném datu, ale už 2 měsíce předtím, je vidět, že dochází k určitému obratu, jelikož Uran, planeta změn, planeta, která figurovala významně při francouzské revoluci, protože byla objevena nedlouho před vypuknutím prostě francouzské revoluce, tak tato planeta přechází Evropské unii přes velice citlivý bod zvaný Medium Celi, který souvisí se vládou, vůdcem a vedením. Jo? Takže jako astrolog říkám, že naděje na změnu tady je, je to podloženo astrologicky, ale netroufám si říkat nic dalšího, protože upřímně řečeno nic nevím. Jasně, no? Jasně, ale v podstatě nám už stačí, nám obyčejným a řekl bych konzumentům a nuceným konzumentům v mém případě, protože já jsem byl od samého začátku zásadním odpůrcem Evropské unie a tak jste nám vlil trochu naděje, protože ty evropské volby příští rok v květnu, tak opravdu jsou jednou z posledních nadějí, kdyby se mohlo jednat o záchranu Evropy. Protože já už vím o tom delší dobu, že tady existuje plán, že by se, aspoň tedy západní Evropa, měla do roku 2030 stát s územím, který by ovládal, naprosto ovládal islám. A tomu bych se já, jako Čech a Evropan, první řadě ale Čech, tak toho bych se opravdu obával. Vladimíre, vaše obava je opodstatněná, protože politické elity Západu zjevně tento cíl podporují. Pouze bývalý země bývalého komunistického táboru tuto myšlenku všeobecně nezdílejí. Variant je několik. Soukromně nevím, jestli se podaří Západ zachránit. Na stranu druhou, v minulosti už se stalo, konkrétně ve Španělsku, že španělské království od roku 711 do roku 1469 bylo pod nadvládou kalifátu kordobského. A dopadlo to tak, že Španělé vojensky vyhráli. Dopadlo to tak, že z nepřátelené tábory Španělska totiž Kastilie a Aragon, dnešní Katalánsko, se museli spojit síly, aby Maury vyhnali. Španělsko je jediný stát, který historicky vzniknul sňatkem, svatbou Ferdinanda Kastilského a Izabely Aragonské. Jinými slovy, my tu máme v historii určitý precedens, kdy islám nebyl schopen evropské území udržet. Může z toho pro nás něco vyplývat? Nemusí. Soukromě předpokládám, že dojde k rozdělení
Evropské unie na dva bloky, víceméně podél jihozápadní a severovýchodní osy, kde na té severozápadní straně do budoucna asi s islámem budeme muset počítat, ale jelikož žijí v té relativně šťastné části Evropy, které toto primárně nehrozí, tak jsem toho procesu neutrálním pozorovatelem. Pouze si kladu otázku, jestli se v rámci České republiky podaří udržet Prahu a Brno. Kromě o tom mám jisté pochybnosti. Já. A že Praha a Brno budou do budoucna určité prostě výspy liberální demokracie, zatímco zbytek republiky, státu a národa si podrží tu svoji tradiční orientaci. Já se také obávám, ty jsi zase narazil na hřebíček jedného problému. Vidíme to podle výsledku voleb, že Praha a Brno se výrazně ve výsledcích voleb v posledních, já nevím, 10 letech výrazně liší. Já jsem to vysvětloval už tím, že v obou těchto metropolích, jak české, tak moravské země, tak jsou většinou vysoké školy, jsou tam vysoké státní úřady, jsou tam lidi, kteří tam pracují a ti se počítají k jakési elitě. A moje otázka zní, není to tyto dvě města, není to tím, že se ti Brňané a Pražané chtějí zařadit mezi tu takzvanou high society, tu elitu, a dělají všechno, co zvím, vědí na oči. Psychologické vysvětlení se to nabízí, ale spatřuji zatím i to, že České království v podstatě bylo i historicky napůlené mezi západ a východ, minimálně skrze ony dva národy, dva jazyky. Jo? My jsme tady dlouhodobě byli soustátím Čechů a Němců, a já si nemohu pomoci od dojmu, že i poté, co jsme Němce vyhnali, jakožto důsledek druhé světové války, tak toto rozdělení po celou dobu přetrvává dále. Bylo to skrze komunistickou diktaturu a na straně druhé disidentský odpor, kterého jsme si v příslušné době myslím, vážili všichni, kdo si dnes vážíme naopak našich národních výsad. A zdá se, že toto napůlení, tato určitá rozpolcenost našeho státu s námi půjde i do budoucna a opět snažím se v tom procesu být pouze tím, kdo ten proces pojmenovává a pozoruje a nabízí tuto úvahu ostatním, protože jakýkoliv silový přístup jednoho nebo druhého tábora nic nezlepšuje. Samozřejmě, čím víc rozkolů vzniká v takhle malé zemi, tím je to horší. A to už věděli dávno a dávno před námi vojevůci Divide et Impera. A my tady máme opravdu skupiny právě v těchto dvou metropolích, které se o to snaží. Zeptám se ještě jako nastávajícího politika a pokud osud dá, tak i europoslance. Jak se díváte, pane Antoníne, na ty více jak 6 let trvající snahy očernit co nejvíce prezidenta republiky Miloše Zemana? Já můžu se přiznat, že já jsem z toho naprosto znechucen. Na jednu stranu se zde skutečně neměří dvojím metrem, protože tak jako se u Andreje Babiše udělala mega kauza z Čapího hnízda, tak podobně bylo možné v minulosti napálit dotace, které ministerstvo financí pod Miroslavem Kalouskem přišlo firmám
pana Schwarzenberga, jeho restituovanému panství. Připouštím, že bychom měli otevřít diskuzi o možném nástupci pana prezidenta. To, co on pro nás udělal, pro nás, kdo věříme prostě v českou samostatnost, má obrovskou hodnotu. Nicméně ta mediální střelba, ten obrovský tlak, myslím si, že je pro něj obrovskou zátěží, takže i on sám potom může místy ztrácet přehled a hledání jeho nástupce, myslím si, že je legitimní i pro nás, kteří jsme jeho příznivci. Soukromě skládám jistou naději v osobu Václava Klause mladšího, ale necháme se překvapit vývojem. Soukromně jako astrolog se domnívám, že i v otázce vedení naší země se během letošního roku, konkrétně na konci května anebo na konci října, můžeme dočkat jistých překvapení. Máte na mysli ve vedení země, to znamená ve vedení státu jako vládu? Prezident a premiér, je to tak, ano. Tak oni některé takové již indicie tady jsou a to, že v současné době se objevují stále více výtky jednoho z koaličních partnerů, tedy KSČM, to je koaliční partner, řekl bych, jakoby tichý společník. Ano. A který v podstatě na jehož hlasech ta vláda existuje. A jsou tam určité výtky, nakonec pan premiér Babiš proti své vůli, a to zdůrazňuji, přistoupil na to, že se začalo projednávat i to zdanění restitucí nebo vyrovnání se s církvemi. A to je moje další otázka. Jak se díváte vy, protože pan Duka jsem dneska četl, že se proti tomu samozřejmě ostře postavil proti tomu zdanění. Ale jak to vidíte vy, pane Antonine? Dobře, můj názor je v tomto směru konzervativní. To zdanění církevních restitucí je pro mě sporné. Jakkoliv připouštím, že sporné byly samotné restituce, nicméně už k tomu všemu došlo a podívejte, všechno, co ohrožuje stabilitu vlády, kterou bylo velmi těžké vytvořit, víte, jak dlouho jsme čekali prostě na 8 měsíců. Přesně tak. Jsou to věci, ze kterých nemám radost. Soukromně se domnívám, že kdyby Komunistická strana Čech a Moravy v tomto směru byla schopna projevit určitou velkorysost, takže by udělala lépe, ale nemá cenu to komentovat, prostě už k tomu došlo. Je to většinový názor české společnosti, a já vysvětlím i můj a řeknu proč. Každý člověk v této republice, když dostane nějaké příjmy, tak dostane ty peníze a musí je zdanit. Všechny. A v podstatě i ten můj důchod je zdanění tím, že když se vypočítává, tak se vypočítá důchod a z toho se dává určité procento. To je de facto taky daň, protože jinak bych měl nárok na daleko vyšší ty důchody. Proč by tedy, když dostávají ty církve od státu takové velké peníze, proč by je neměli danit jako všichni ostatní? Pokusím se vám předestřít svůj pohled na věc, kde soukromně se spíše přimlouvám za to, aby do budoucna došlo k úplné odluce církve a státu, aby církev byla soukromým subjektem a jelikož plní i určitou funkci integrace společnosti, jelikož má určitou roli i při
tvoření sociálního státu skrze katolickou charitu, boromejky, zdravotnictví. Nejsem tím, kdo chce církev vytlačit na úplný okraj nebo ji poškozovat, protože si uvědomuji, že ona svoji roli v naší zemi má a jistá ekonomická základna je k tomu nevyhnutná. A když už těm restitucím došlo, OK, budiš, tak se stalo, jo, ale to dodatečné zdanění budiš, jako připouštím, že i církvi by neuškodila jistá velkorysost, kdyby prostě církev řekla, hele, chápeme to, chápeme, že společnost byla rozdělená skrze to, že se nám majetek vrátil. Osobně se snažím být spíše tím přímluvcem velkorysého hlediska. No. Já to řeknu ještě jinak, než budeme mít přestávku. Víte, já jsem v důchodu řadu let. A teda řadu let jsem pracoval ještě, ale všechno, co dělám i mimo důchod, abych si, protože z toho důchodu se nedá vyžít, tak jako důchodce musím zdanit. Já už jsem si za celý život oddanil těch peněz hrozně moc. Ano. A teď jako starobní důchodce, když dělám ještě nějakou další činnost, tak jim znova musím danit. Proč tedy by měla mít církev výjimku proti všem občanům ostatním? Víte, já jsem zastáncem maximální spravedlnosti. A je spravedlivé, že by neměla být jediná výjimka církev, která by nemusela platit daň z příjmu. Vladimíre, tváří v tvář této vaší argumentaci vám budu muset dát za pravdu. Je-li to takhle, tak potom budiš, ať je měřeno všem stejným metrem. Přesně tak. Zároveň připouštím, že jsem toto téma na své straně neskoumal natolik, abych svůj hlas v této věci pokládal za zvlášť kvalifikovaný. Nicméně jsem bývalým katolickým řeholníkem, který s katolickou církví dnes už nemá společného vůbec nic. A můj názor je takový, že křesťanské náboženství je na jednu stranu úctyhodným nositelem myšlenky Boha jako takového, institucí, která udržuje ten obraz toho, že mezi člověkem a Bohem se děje jistý vztah, který se dá ritualizovat. Na stranu druhou křesťanské náboženství pokládám za loňské sněhy. Nechci se tím dotknout křesťanských věřících, ale pokud bychom měli mluvit zcela otevřeně a já bych mohl říkat, co je můj názor, tak křesťanství nepokládám za náboženství budoucnosti. Za náboženství budoucnosti však nepovažuji ani islám. Islám je z mého hlediska šílený systém, který se rozpadne, je to pouze otázkou času. A společnost, ať už západní nebo evropská, se nacházíme ve stavu, kdy vzniká nová spiritualita, pravděpodobně tady je již dlouho. Už v 90. letech jistý statistický časopis ve Spojených státech uveřejnil zprávu o tom, že je zde nová kultura lidí, kteří se nehlásí k náboženství, ale přesto se hlásí ke spiritualitě, k úctě k matce zemi. Kultura, která se zabývá meditací, jogou, míru, milovností. A oni tam říkali, že ve Spojených státech a v západní Evropě tato část společnosti může zahrnovat nějakých 20 až 25% společnosti. Já na to přišel, nebo narazil jsem na to v té knize pana Drunvalo Melchizedeka, Prastaré tajemství květu života, první díl. A toto mi dává naději, že jakkoliv všechno vypadá nějak
jo, že tady je skutečně přežilé těžkopádné křesťanství, z druhé strany agresivní islám, kterému nejsme schopni čelit zjevně, tak přesto mám naději, že ta část společnosti, která se hlásí ke spiritualitě, ještě ukáže svoji váhu. A je to i tak, že tuto část společnosti oslovuje naše hnutí Cesta odpovědné společnosti. A k té se ještě vrátíme po přestávce. Takže děkuji. My si teď si dáme čtvrt hodinky přestávku na kávu a tak dál a potom se zase ozvu a budeme si povídat dál, ano? Děkuji vám. Takže tím pár písniček. Tuhle nádhernou písničku Michala Penka si pustíme ještě jednou na závěr, protože je to opravdu krásná písnička, moc se mi líbí, ale už máme 8:45 a proto volám Antonína Boudyše, slyšíme se? Zajisté. Dobrý večer ještě jednou, pane Antoníne. Dobrý večer. Tak, vážení přátelé, a od této chvíle můžete volat nebo psát SMSky s dotazy na pana Antonína Boudyše na telefon do studia Beta 731 720 756. Ale my jsme se nedostali ještě k jedné otázce, ke dvěma. Já bych rád slyšel váš názor, pane Antoníne, jak se stavíte k našemu členství v NATO? Vladimíre, děkuji, že se ptáte. Odpovím poctivě. Jádrem naší strany jsou lidé s duchovní orientací, ale také muži, kteří pracují na vysokých pozicích v informačních technologiích, ve strategickém plánování. A s jistou skromností jsme se obrátili na jinou stranu, takzvaný BOS, bezpečnost, odpovědnost a spravedlnost, což je strana bývalých vojáků, příslušníků bezpečnostních sil. A zeptali jsme se jich, jak oni to vidí, protože oni jsou z branže, oni vidí doopravdy dovnitř, do těch atlantických struktur a tak dále. Zajímal nás jejich názor. BOS nám řekl, že zatím je situace taková, že s ohledem na bezpečnost České republiky je pro nás výhodnější být součástí Severoatlantické aliance vzhledem k předávání informací, vzhledem ke spolupracím, které doposud určitý smysl dávaly. A my jsme toto jejich stanovisko přijali, jakože ji bereme na vědomí. Nejsme vojáci, nemáme zkušenost s ministerstvy, máme pouze náš laický názor, kde vidíme, že Severoatlantický pakt mohutně přispěl k destabilizaci planety a naše členství v Severoatlantické alianci je pro nás proto do budoucna otevřené, pokud vás... Jasně, tato... jasně, já mám názor... já mám názor jasný, protože já totiž nevidím, před kým by nás na to bránilo, to je jedna věc. A ze zkušenosti z 68. roku se obávám, že pokud by se naše republika nechtěla začleňovat do těch struktur, které to táhnou ten svět tam, kam se mi nelíbí, takže by nás přišlo posvodit na to právě před námi sami, samotnými. Tak, z tohoto důvodu jsem zásadní odpůrce, nehledě na to, že když si prezident Václav Havel prohlásil, že nemá smysl být ve Varšavské smlouvě, taky se Varšavská smlouva zrušila a on vyzval, aby se zrušilo i na to, jako kterému již jaksi nedošlo, ano. Ano, a k tomu nedošlo. Tak teď prosím, posluchači. Možná víte, že to byl právě George Soros, který Václava Havla přesvědčil, že na tomto požadavku nemá při rozhovorech se západními partnery trvat. Přesně tak, ano, ano. Pozoruhodné. Existují fotky. Jestli stejně vám mohu k tomu říci ještě něco, tak
Přimlouvám se za švýcarský model naší obrany. Já? Přimlouvám se za zavedení domobrany, vojenské služby v mezích jisté, prostě mix mezi povinností a dobrovolností. Hlasy, které říkají, že si to nemůžeme dovolit z ekonomického hlediska, absolutně odmítám, protože bezpečnost má svoji cenu a jestli přispíváme 2% našeho HDP na provoz Severoatlantické unie, anebo zda investujeme do našich vlastních zbraní, do naší vlastní připravenosti. Určitě stojí za to, abychom o tom jako národ diskutovali a toto téma položili na stůl, jak se říká. Tak s tím já naprosto souhlasím, protože já jsem taky příznivec švýcarského modelu. Tam je povinná vojenská služba, je to zkrácené, přimlouval bych se, aby to bylo i tady. A jenom se obávám jedné věci. Švýcaři mají doma stoženou plnou výstroj a výzbroj, včetně tedy automatických zbraní a dostatečného počtu střeliva, což by si neumím představit, že by to tady bylo. Vladimíre, já si to v souvislosti s naší zemí představit umím. Historicky nás pokládám za jeden z mála národů, který v historických zkouškách tváří v tvář násilí obstál. Ano. I ve Švýcarsku je to mezi tím tak, že zbraně jsou uložené v lokálních skladech s jasnými instrukcemi, kdo by zbraně rozdával komu, kdo k ním má přístup. A kdy, ano. Takže oni tam ta jakoby nejhorší případná rizika lze organizačně obejít. Jasně. Já teďka bych chtěl jenom upozornit posluchače, který volal, tak já jsem to nemohl vzít, protože pan Baudyš hovořil, takže teď můžete zavolat. Já teď vemu zatím SMSku, jenom až se k ní dostanu. Tak. Víte co, mezi tím řeknu ještě malou poznámku k tomu tématu a k vaší otázce, která je zcela klíčová, protože v současné době ten odchod ze Severoatlantické aliance z parlamentních stran žádá pouze KSČM, jestli to říkám správně, tak bylo pro mě hodně zajímavé pozorovat, když tuto otázku položil novinářský matador pan Jindřich Šídlo v rozhovoru pro Seznam TV Ivanu Bartošovi, předsedovi České pirátské strany, kde Ivan s jistou jakoby otevřeností a bezelstností přiznal, že v tomto směru nemá jasný názor. Jo, je to zpětně dohledatelné na YouTube a komunikačně ta situace byla celkem přehledná, srozumitelná. Nicméně to, co následovalo, to byl naprostý masakr mediální Ivana Bartoša pirátské strany, kde druhý den hlavní deníky cupovali piráty za to, že nemají jasno, že jsou nezodpovědní, že nemohou přijmout takzvanou vládní odpovědnost. A tak jenom upozorňuji na to, že tato otázka v podstatě dělí, je rozcestím mezi tím, zdali ta, která strana bude médii přijata nebo odmítnuta. Tak to prostě je. Tak mám tady první otázku. Dobrý večer. Radar USA v Brdech sice není, ale existuje radar NATO v Sokolnicích u Brna. Je v tom rozdíl? Prezident Zeman se vyjádřil pro spolupráci mezi V4 a Rakouskem. Je to reálné? Ptá se Bohumír Gruber z Brna. Děkuji ti, s Bohumilem se shodou okolností mírně známe přes Facebook, dovolím si mu tykat. Následovně, radar
potřebuje každá země, která to s obranou svého území myslí vážně, takže bez radarů se neobejdeme ani my v České republice. Jsme součástí aliance a tím pádem i tento radar je součástí aliance, je dost dobře nevyhnutelné. Prostě s tím nemůžeme udělat, kvůli tomu nebudeme plakat. Radar, který měl stát v Brdech, nakonec stojí v Rumunsku, jestli to říkám správně. A byl to radar, který měl neutralizovat ruskou raketovou obranu v případě jaderného útoku na Rusko. A v tomto jsme jako veřejnost byli klamáni, jelikož nám bylo tvrzeno, že onen radar má být obranou proti mnohonásobně vzdálenějšímu Iránu, ale to, že se česká veřejnost tehdy postavila na odpor proti výstavbě, ukázalo, že určitý put sebezáchovy v nás přeci jenom je. Tak ano, ten, když jsme to ukázali, jasně. Tam mám tady telefonát, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, Vladimíre, tady je Josef z Prostějova. Já bych chtěl položit otázku panu Boudyši, když dovolíte. Ano. Pane Boudyši, prosím vás pěkně, jaká je vaše jazyková vybavenost, když se chystáte do Bruselu? To by mě zajímalo, můžete mi na to odpovědět? Josef, jste velmi laskav, protože vaším dotazem poněkud pomáháte kompenzovat moji skromnost, která mi sice není zcela vlastní, ale v tomto případě jsem neuvedl, že plně mluvím, rozumím a píšu německy, jelikož jsem v Německu a Švýcarsku chodil 3 roky do školy studium teologie a filozofie. Plynule mluvím a rozumím anglicky, jelikož se anglicky učím od svých 5 let. Díky péči mých milujících rodičů. 2,5 roku jsme s rodinou žili ve Španělsku, mezi Španěly, španělsky mluvím a rozumím. A uchoval jsem si ze základní školy a z gymnázia znalost ruského jazyka, jsem hrdý. Stačí mi to je dobrý. Mám dojem, že to stačí, abyste se v Bruselu a ve Štrasburku s nima domluvil, to je v pořádku. Děkuji vám. Já bych chtěl, prosím vás pěkně, ještě k vám takovou malou připomínku. Víte, ty vaše stanoviska, které jste tady pronesl, s tím, že by měl být prezidentem, možným prezidentem Václav Klaus mladší, víte, já nevím, jestli s tím uspějete u mnoha třeba občanů a dál potom váš úplně nevýrazný přístup k NATO, k té hrozné instituci, která je zločinecká vůči všem státům na světě a vy máte takovou vyhýbavou odpověď, to mě moc mrzí. Já jsem od vás očekával jednoznačnou odpověď. Stanovisko. Josefe, já vám to věřím, já vám rozumím, nicméně v tomto rozhovoru mluvím jménem strany, jsem reprezentantem a jejíž stanoviska mne zavazují, abych je držel. Vy jste se obrátili na BOS, kteří vám poradili, abyste s tímto souhlasili a přistoupili jste a vzali jste si to za své. No to je vaše mínus. Nezlobte se, že vám to takhle říkám. Mám veškerou úctu k vašim teda meditačním a různým projevům a prospektům a programům, ale tady tato věc zajímá nejvíc lidí a většinu našich lidí. A naši politici, kteří uspějí, budou jenom ti, kteří budou odpůrci NATO zločineckého paktu a budou odpůrci všech možných takových těch institucí, které se dneska dávají do popředí. Já vám děkuji za pozornost. Já vám velice rozumím a nebudu vám oponovat. Prostě vám rozumím, ale s dovolením vás upozorním na to, co jsem říkal, že v této chvíli všichni asi tušíme, že se situace v Evropě bude ještě výrazně měnit
A nikdo nevíme, jestli tady nějaká severoatlantická aliance za 5 let ještě bude. V okamžiku, kdy se dostanou muslimové do Evropského parlamentu, v okamžiku, kdy se muslimové stanou prezidenty a premiéry evropských zemí, což se domnívám, že je otázka 10 let, v současnosti máte muslima ministrem vnitra Velké Británie a jeho prvním politickým rozhodnutím bylo to, že nechal uvěznit Tommyho Robinsona, dodatečně se ukázalo, že protiprávně, tak chci vám říci, situace se bude ještě měnit, a to velice dynamicky. A my si toho jsme vědomi. Dobře, teď mám tady další otázku. Dobrý večer. Dle mého názoru v podstatě pro evropské uskupení Cesta je dalším zbytečným prvkem pro rozmělnění voličských preferencí. Každý má samozřejmě právo zvolit si svou variantu politického působení. Osobně jsem však toho názoru, že naše veřejnost Počkejte, ono mi to uteklo. Ano, otázka zní, když je tady strana přímé demokracie SPD Tomia Okamury, ano. Proč by zde měl být ještě další politický subjekt? S dovolením odpovím. Kdybych se chtěl stát členem SPD, byl bych to udělal. Avšak já jsem to neudělal. Přátelé, nezlobte se na mě, já jsem to neudělal. Mé důvody bych zde mohl ventilovat, ale není to nutné, protože možná vám postačí, když řeknu tolik, že Tomia Okamury si vážím. Výhrady vůči němu vnímám. Tomio odvedl obrovský kus práce, dopustil se spousty chyb, ale možná, že i já se do budoucna ještě dopustím spousty chyb. V každém případě si Tomia Okamuru nedokážu představit ani jako premiéra, ani jako prezidenta a mám své otázky i v případě jeho funkce člena vlády. Důvodem je mi to, že Tomio, jakoliv je lidsky sympatický a upřímný, není stabilní. Prostě není stabilní. O tom s dovolením vím něco jako člověk, který 22 let každý den pracuje s lidmi, dívá se lidem do očí. Přesto ale SPD přeji volební úspěch, přeji jim volební úspěch i v Europarlamentu, přeji si, aby Tomio Okamura získal uznání a určitou satisfakci za to obrovské úsilí, které tady odvedl. V podstatě jste na tu otázku, která mi utekla, ale tady je ještě dál, že se vás ptá, co říkají hvězdy. Může Evropu ohrozit válka? Protože jak tak člověk sleduje ten vývoj ve Francii, Německu i Itálii, nervozita stoupá. Děkuji vám za případnou odpověď a přeji vše dobré. Marian K. ze Severní Moravy. Mariane, pro mne, děkuji vám za otázku. Pro mne je asi nejdůležitější to, že jsme se stali svědky obrovské militarizace společnosti. Pro nás všechny, kteří jsme dlouho nerozuměli tomu, jak mohlo dojít k první světové válce, druhé světové válce, nyní dostáváme odpověď, jak se to stalo. Obrovská hysterie, to neskutečné hledání nepřítele, to tvoření záminek války za každou cenu, kdy diskuze o článku 5 Severoatlantice smlouvy se vytahuje v souvislosti s kybernetickými útoky, které dosud nebyly dokázány ani ve Spojených státech, ani nikde jinde, kdy článek 5 je zmiňován v souvislosti s kauzou Skripal, která je nade všechno pochybná, podezřelá a naprosto nedůvěryhodná. Prostě my jsme svědky toho, kdy se
hroutící ekonomický systém Západu snaží vyvolat válku jakožto nástroj své ekonomické záchrany, tak, jak tomu bylo v případě druhé světové války, kdy určitá část Evropy přišla o majetek a jiná část Evropy a nejmenovaná země za Atlantickým oceánem neskutečně zbohatla. Prostě válka je ekonomický nástroj číslo jedna. Zpráva ze Železné hory, o jejíž autentičnosti nepochybuji, Iron Mountain Report říká, že Západ a kapitalismus nedokáže přežít bez vedení válek. Je to smutné, jsem ten, kdo se s tímto nikdy nesmíří, jsem tím, kdo vždy bude hledat domluvu mezi národy a jejich představiteli. Já bych jenom dodal, já mám naprosto stejný názor, já jsem zásadně proti válce, jako každý slušný normální člověk, ale jenom bych dodal výrok slavného politika Churchilla, který prohlásil, že válka je jenom pokračování neúspěšné politiky. Naprosto přesné, děkuji. Tak tady otázka, vážený pane Vladimíre a pane Baudyši, jak to vidíte s přijetím eura? Vidíte ten čas někde ve hvězdách? Díky za nádherný pořad, paní Marie. Paní Marie, děkujeme vám za váš dotaz. Euro není ekonomickým projektem, ale politickým projektem. Držitel Nobelovy ceny za ekonomii Jeffrey Sachs několikrát upozornil na to, že euro jako ekonomický projekt vždy prohrávalo, prohrává i v současnosti a i do budoucna prohrávat bude, protože posiluje německou ekonomiku, zatímco ekonomiky ostatních států neustále klesají. Je to velmi dobře vidět na fungování automobilového průmyslu, kde ještě v roce 2005 francouzský a německý průmysl generovali počet vyrobených automobilů v určitém vzájemném poměru, avšak od té doby se ten poměr změnil a nedomnívám se, že by to bylo pouze bezradností francouzských automobilek. Domnívám se, že euro ničí evropské ekonomiky, domnívám se, že euro přináší schudnutí evropských států a domnívám se, že celá Evropská unie vznikla především proto, aby mohlo začít docházet k masivnímu zadlužování národních států a ekonomik. Konec konců se to týká ekonomiky naší. Žil jsem ve Španělsku, mohl jsem sledovat, jak stoupá španělský dluh od té chvíle, kdy se Španělsko stalo členem Evropské unie. Celá tahle myšlenková konstrukce mne vede k úvaze, zdali za vznikem Evropské unie nestojí primárně finanční instituce, tedy banky a rodiny, které s bankami mají úzce dočinění, což konec konců ve Francii je rodina Rothschild, která má svá aktiva v Société Générale BNP, konec konců i prezident Emmanuel Macron byl ještě donedávna řadovým úředníkem banky Rothschild. Tečka. Přesně tak, máte naprostou pravdu, neznámým, neprošel žádnými volbami, objevil se jak Deus ex machina a vyhrál francouzské volby. Nicméně já to jenom upřesním, aspoň to, máte naprostou pravdu, za vznikem Evropské unie jsou tyto bankerské rodiny, 13 bankerských rodin, které podle mého názoru tvoří onen často zmiňovaný nový světový řád. Protože tyto rodiny, těchto 13 rodin, drží 98% veškerých financí světa. A to je neskutečně veliké číslo. Děkuji vám za doplnění. Francouzský historik ekonomie Thomas Piketty přesvědčivě ukázal, že chudnutí střední třídy pokračuje dál a dál. Ano.
Zatímco bohatnutí elit také pokračuje dál a dál a tyto nůžky se stále více rozevírají. Protesty žlutých vest ve Francii otevřely diskuzi, jestli by zdanění superbohatých a korporací nepřineslo určitý sociální smír, který přinejmenším ve Francii se jeví být porušen vzhledem k tomu, že tradičně velice laxní Francouzi už desátý víkend po sobě demonstrovali v řádu několika desítek tisíc po celé Francii. Prostě sociální státy v Evropě se hroutí, tím spíš, že náklady na jednoho imigranta německý Liz Handelsblatt vyčíslil na 250 tisíc euro během 10 let, nikoliv jenom ve formě přímých plateb, ale i ve formě veškerých podpůrných a zaměstnaneckých programů. Nicméně, jestliže Afrika, jak ukázal nedávno Marian Kechlibar, čítala nějakých 550 milionů obyvatel před 35 lety, tak v současnosti se na africkém kontinentu nachází 1,5 miliardy obyvatel. Našeho století do roku 2100 se předpokládá, že by počet obyvatel Afriky mohl čítat 4 až 5 miliard. Skrze globální kompakt, skrze Istanbulskou úmluvu, Marrakešské prohlášení jsou otevřené cesty k tomu, aby obyvatelé Afriky mohli do Evropy vstoupit a těšit se stejným sociálním výhodám, jakým se těšíme my. Nicméně nevyhnutným výsledkem toho bude schudnutí celého kontinentu, celého západu a soukromě se domnívám, že toto je hlavním smyslem a cílem otevření migračních bran, jelikož o tom otevřeně mluví Římský klub v podstatě od počátku své existence, od roku 1969, neustále upozorňuje a pravděpodobně opodstatněně, že planetu Zemi čeká kolaps v důsledku ekonomického kolapsu. Římský klub tvrdí, že suroviny jsou zde omezené, zatímco naše spotřeba neustále roste. A Římský klub doporučil, že jediným prostředkem, který nás může před zhroucením ekonomiky ochránit, je drsné schudnutí Evropy a Spojených států. A toto mně je vysvětlením, co celá tahle migrační krize a podpora migrace má znamenat, totiž předpoklad, že národy Blízkého východu a Afriky budou žít v Evropě se stejným ekonomickým minimem, s jakým žili i v zemích svého původu, ale je to celé otázné, protože už jsme byli svědky demonstrací imigrantů v Německu, kde oni se nahlas ptali, jako kde jsou ty byty, které jste nám slibovali, proč nemáme auta, která jsme chtěli, takže celá tahle úvaha a celá tahle operace Římského klubu se zatím jeví být spíše předurčená k neúspěchu. Já mám tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale a panu Baudyši, posluchač Pavel Valenta. Já zrovna jsem chtěl mluvit o takým tématu, o čem jsme mluvili teďkon, teda mě by zajímalo, co tím chtěli jako říct, protože když si se nastěhují půlko Afriky a to jsou nevzdělavatelní, absolutně nekompatibilní lidé, tak i kdyby náhodou chtěli rozpoutat tu válku, na čem zbohatnout ty elity, ale co do budoucna, rozumíte mi, to ty lidi nebudou dělat, nikdy v životě nedělali a nebudou dělat ani pro nás, ani pro nikoho jiného. Prostě jsou tady jakoby cizí a jako cizí se to budou chovat. A za druhý jsem se teda chtěl zeptat, z toho astrologického hlediska, když už vás máme v rádiu, tak vás chci vidět,
Jak byste to viděl? Protože mně se zdá, že Anglie, když vystoupí z Evropské unie, když teda nastane ten tvrdý Brexit, což je avizovaný, že nastane, tak i kdyby odstoupila, tak ta islamizace Anglie si myslím, že už nabírá takový... Bude zajisté, ano. Ano, ano. Takže to a podobně to vidím i jako Francie. A teď je pro mě otazníkem, co Itálie a Španělsko. A vlastně potažmo i Katalánsko, protože tam sice teď se o tom konfliktu nemluví v Katalánsku, ale probublává to a tuším, že jsem slyšel někde předpověď, že pro Katalánsko do budoucna to nevypadá moc dobře. Tak z hlediska astrologického... Ale vašich dotazů je několik, proto abych si je zapamatoval, tak se chopím odpovědi. Jo, děkuji. První věc, kterou jsem vám chtěl říci, s tou islamizací Evropy si evropské elity slibují, dle mého názoru, i pacifikaci obyvatelstva, jelikož islám nepřipouští žádnou diskuzi. Islám je teologický systém, ve kterém jsou pouze hotové otázky a hotové odpovědi, avšak tímto způsobem v rámci islámu neexistuje žádný teologický vývoj. Ale tímto způsobem neexistuje vývoj ani v rámci muslimské společnosti. A muslimská společnost se tímto pádem nachází prostě hluboko ve vývojové minulosti, včetně násilí na ženách, neúcty k nevěřícím a jinověřícím. V roce 2008 britský Home Office, tedy obdoba našeho ministerstva vnitra, vydala zprávu, která ku podivu unikla na veřejnost, která se zabývala hlavními bezpečnostními riziky Spojeného království do roku 2030. A velmi pozoruhodně jako bezpečnostní riziko číslo jedna byla v této zprávě jmenována ztráta státní autority. Úpadek autority vlády a státních představitelů a vzestup autority nezávislých myslitelů, spisovatelů, blogerů a jiných jakoby influencerů. A domnívám se, že tomuto procesu, kdy politika ztrácí moc nad lidmi a stává se určitým způsobem překonanou a zbytečnou, protože se ukazuje, že politici nejsou kompetentní řešit problémy, zatímco zesíťovaná inteligence obyvatel začíná navrhovat koncepty a řešení, o kterých se politikům nikdy nesnilo. Takže celá islamizace prozatím západní Evropy je pokusem, jak tento proces zaříznout. Jak udělat z obyvatel a voličů méně přemýšlivou skupinu, která rezignuje na případnou aspiraci veřejné dění ovlivňovat. Já bych jenom dodal v jedné ze svých knih, Bill Warner, jeden z největších znalců islámu, protože to studuje a přednáší o něm 35 let, byl mimo jiné tady v Praze a Brně, tak tam uvádí, co se stane na hypotetickou otázku, až islám ovládne spolu s africkým, teda blízkovýchodní islamisté s muslimy africkými, až ovládnou Evropu, tak co se stane, a on potom říkal, protože už je nebude mít kdo živit, tak se navzájem vymlátí, budou tady neskutečné klanové boje, gangové boje a ti Evropané, kteří přežijí, tak se budou stahovat v podstatě do hor. A... Vladimíre, ono má svůj smysl, že to říkáte a Billa Warnera citujete, protože je pravdou, že muslimové nikdy nezažili mír mezi sebou.
prostě ten konflikt mezi šítským a sunnickým křídlem tady přetrvává už od samého vzniku. 30 let, nebo jak dlouho, jo. A to, že původní obyvatelstvo Evropy bude žít v určitých enklávách zemědělských, horských, jakýchkoliv, přiznávám, že to je pravděpodobné, ale přidejme k tomu ještě myšlenku, že jakkoliv jsou muslimové přítomní i v Ruské federaci, tak ruský stát svým autoritativním a policejním charakterem je schopen si u nich vynutit respekt do té míry, že je velmi pravděpodobné, že po zhroucení Západu, ke kterému z mého hlediska pravděpodobně dojde z ekonomických příčin, prostě to zadlužení nelze jako praktikovat do nekonečna, je právě Rusko a Ruská federace adeptem na příštího v podstatě lídra Západu, jakoliv je Rusko zemí východní. To, co dnes pokládáme za Evropu, domnívám se, že do budoucna bude vyhrazené východní Evropě, stejně tak v rámci Spolkové republiky Německo se dnešní obyvatelé někdejší NDR domnívají, že jestli tu bude do budoucna nějaké Německo, tak to budou ty takzvané nové spolkové země, které se táhnou prostě od Drážďan po Rostok. Bývalé NDR. Ano, ano. Tak další dotaz a je trochu úsměvný. Přeji vám krásný večer, pane Kapole, i vám, pane Baudyši. Měl bych na vás prosbu. Mohl byste zjistit, co by řekli hvězdy na to, kdyby pan Kapal kandidoval na prezidenta naší vlasti? Věřím, že se pan Kapal zasměje, a to se směju. Ale kladu si otázku, proč ne? Proč nemít prezidenta, na kterého bych nebyl jenom hrdý celým svým vlasteneckým srdcem, ale kterým bych se i všude chlubil? Ptá se Lubor Pešek z Brna. Takže pane Pešku, já vám děkuju, ale opravdu to nehrozí. Milý Vladimíre, váš fanklub je příkladný a nelze než vám k němu poblahopřát. Já s dovolením doplním tuto úvahu následujícím způsobem. Poslední prezidentské volby pro mne osobně byly sympatické tím, že se do kandidatury zapojily nové tváře. Ať už s nimi souhlasíme, ať už jsme jejich sympatizanty či nikoliv, tak samo o sobě to, že tady byla řada nových jmen, byla známka toho, že jako společnost si začínáme uvědomovat sami sebe, že zkušení muži, ať už z progresivistického nebo konzervativního křídla, jsou schopni aspirovat na nejvyšší pozice z hlediska vedení státu. A takto se bude situace ale s největší pravděpodobností odvíjet i u voleb v následujících letech a desetiletích. A tímto způsobem, kdo ví, kdo všechno do toho klání o prezidentský úřad ještě zasáhne, když jsme viděli, že taková postava jako doktor Hilscher na tento úřad kandidoval a jistý počet hlasů získal, tak jsme tím povzbuzeni my všichni, kdo si myslíme, že je v pořádku být sám sebou a věřit sám sobě. Tak ono tam těch kandidátů ohlášených bylo daleko víc, některé ty figurky byly směšné, například pan Kohout, to bylo něco hrozného, pro mě nepředstavitelné. To byl folklor. To byl folklor, přesně tak. Takže dám další otázku, ale než dám otázku, se SMSky vemu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se?
Dobrý večer, tady posluchačka Věra. Velice zdravím do studia vás, pane Kapal, a vašeho hosta. Dobrý večer. Mohu položit krátce tři otázky? No, radši jenom jednu, protože... Pokusím se to shrnout, velmi krátce budu, velmi krátce. Jestli by mohl pan Boudyš odpovědět, jak se vlastně dostal k tomu, kde je teďka, když zmínil, že byl vlastně řeholníkem, tak ve zkratce, hodně ve zkratce. Pak jestli tedy věříte nebo v to, že se naplní v Biblii je zjevení, poslední kapitola Bible, jak se na to koukáte, na tyhle ty proroctví, věříte, že se budou plnit. A poslední otázka je, vy jste řekl tak nějak o křesťanství, že je teď už nevím, ten výraz... Překonaným systémem, ano. No. Jestli si teda totež myslíte o Bohu, Duchu Svatým a Ježíši Kristu. Mé tři otázky. Velmi rád vám vaše dotazy odpovím a vážím si jich. Děkuji. Já to s dovolením vezmu od konce. Poslouchejte v rádiu, prosím. Ano, děkuji. Buďte s námi, přesně tak. Křesťanské náboženství je založené na představě spásy. Ale s dovolením se ptám, proč spása? Copak člověk je závadnou bytostí? Jinými slovy, na křesťanství mi vadí jeho manipulativní povaha, že nejdřív se zde zavede představa dědičného hříchu a tím dědičným hříchem jsou zasaženi všichni, prostě všichni mají poruchu, takže nejdřív tady vytvoříme problém a na tento problém přineseme řešení skrze víru v Ježíše Krista, která vás všechny spasí. Pro mne je toto teologicky chybná konstrukce. Budu s dovolením pokračovat dál, pamatuju si váš první dotaz, možná budu potřebovat připomenout ten druhý. Byl jsem studentem teologie ve švýcarském Friburku, vstoupil jsem do řeholního společenství takzvaného Tovaryštva Ježíšova jezuitského řádu. Vzpomínám na ta léta velmi rád kvůli našim prostě vztahům a určité poctivosti, kterou jsem tam vnímal. Nicméně viděl jsem, že to křesťanské prostředí není intelektuálně otevřeným systémem. Ani ve křesťanství není možno klást libovolné dotazy a už vůbec není možné na libovolné dotazy získávat uspokojující odpovědi. Nicméně, jakákoliv budoucí spiritualita si ze křesťanství přesto vezme to nejlepší. A tím nejlepším je ztotožnění mezi Bohem a láskou. Soukromě se domnívám, že to, čemu říkáme Bůh, je veškerý duch a veškerá hmota, hmota má božskou povahu stejně jako duch, prostě a dobře, Bůh je všechno, co je i všechno, co není. A toto je koncepce, která překonává onu historickou teologickou separaci mezi Bohem a člověkem, představa, že lidi se tady pinožejí na zemi a Bůh se nachází někde jinde, kouká a přemýšlí, co s tím udělá. A třetí otázka byla, jestli věříte v Ježíše Krista, Boha a Ducha Svatého. Vy jste to v podstatě... Víte co? Ježíš je skutečnou postavou, Ježíš je nositelem naprosto unikátního vědění a ta jeho mise do tohoto světa měla obrovský význam. Ježíš předběhl dobu tak, jako nikdo před ním a nikdo po něm. Jak dalece ta jeho mise uspěla, mohli bychom o tom uvažovat, v každém případě jeho mise měla smysl a skutečně došlo k určitému posunu v chápání lásky ke bližnímu, aspoň já se toto domnívám, připouštím, že neznám ony doby a časy starší doby předkřesťanské, prosím, nezlobte se nikdo za mě na to, ale následování Ježíše a jeho lásky k lidem je hodnotou, která se nikdy nestratí.
Já tady mám jako hosty, to pro vaši informaci, i dva biskupy byzantského patriarchátu a já jim vždycky tvrdím, že jsem agnostik a na rozdíl od křesťanských kněží a vůbec křesťanské teologické retoriky, já tvrdím, protože jsem si scháněl veškeré ne historické, ale archeologické a faktologické informace o osobě, o člověku Ježíš Kristus, nebo Ježíš z Nazaretu, tak tvrdím, nesmírně si vážím syna člověka, Ježíše, protože svými myšlenkami, které jsou mi blízké, ovlivnil vývoj lidstva na více jak 2000 let. Přesně tak. Ale na druhou stranu odmítám jeho zboštění. Vladimíre, já už se vybavil onen dotaz paní Věrky, totiž jak se dívám na poslední knihu Nového zákona zjevení svatého Jana neboli Apokalypsu. Věrko, odpovím vám určitým bonmotem. Před dvěmi tisíci lety přišel Ježíš Kristus, aby nás spasil. Po dvou tisících letech nepřijde nikdo. Musíme se spasit sami. Přesně jako o branických rytířích. Tak já mám další otázku. Dobrý večer, pane Kapale a pane Baudiši. Jaký je vztah pana Baudiše k Pirátům a jejich fungování v parlamentu? Děkuji za odpověď. Magda z Prahy. Magdo, děkuji vám za váš dotaz. Ten dotaz je na místě, neboť 8 let jsem byl členem České pirátské strany, do které jsem vstoupil v lednu 2010 pod vlivem mého kamaráda Martina Švadlenky, tehdy předsedy hnutí za pravdu o 11. září. Pirátská strana v době svého vzniku stála na myšlenkách otce a syna Kadeřávkových z Brna. Ty myšlenky se týkaly především transparentního fungování státu. Existovala koncepce takzvaného skleněného státu, existoval předpoklad, že by bylo možné veškeré státní smlouvy a veškeré státní finance udělat přístupné, čitelné a dohledatelné na internetu. A toto byl důvod, proč jsem Pirátskou stranu v době jejího vzniku podpořil. Tyto myšlenky, upřímně řečeno, nevím, co je s nimi v současnosti, jestli se úplně ztratili, nebo jestli ještě někde přežívají jako věc možná. Každopádně jsem člověk loajální a věrný. Svá dlouhodobá rozhodnutí, pokud nemusím měnit, tak neměním. Nicméně ve finále, když jsem viděl, že Pirátská strana se stává uskupením liberální demokracie, tak jsem si musel přiznat, že na začátku to vypadalo pěkně, ale pak to dopadlo jako vždycky. Tak a já tady mám, už přesuhujeme, takže tady mám poslední dotaz, je to náhoda, SMS-kový a týká se to k tomuto tématu. Dobrý večer, vážení pánové. Padlo v rozhovoru jméno předsedy Pirátů Bartoše. Na netu jsou k dispozici fotky, které podle všeho korespondují s jeho aktivitami v teroristickém uskupení Antifa. Je tam polonahý, zřejmě světý, před symboly Antify, které prakticky veřejně nabádají k násilí. Máte na to osobní názor a také na Antifu obecně, když si občané neuvědomují návaznost Pirátů na takový násilnický odpad s fašizujícími projevy? Děkuji, Jirka z Pardubic. Jirko, děkuji vám. K Antifě je na místě se vyjádřit, protože zejména její působení ve Spojených státech zavdává úvahu jisté paralely mezi nacistickou Hitlerjugend, vůči které by se Antifa tak ráda vymezila, ale ve skutečnosti se jí stala podobnou. Antifa nediskutuje, Antifa jedná. Jedná prostřednictvím násilí, Antifa je nedemokratická, Antifa je tajná organizace,
ve Spojených státech běžně zastrašuje novináře, vyhrožuje členům její rodiny, tím pádem je Antifa uskupením, která je v příkrém rozporu s demokratickým zřízením a právním státem, pokud vás tato má odpověď uspokojí. Ještě ten vztah Pirátů a pana Bartoše. Antifou a Ivanem Bartošem. Ivanovi nevidím ani do hlavy, ani do svědomí. Soukromně se domnívám, že agresivní a nebezpečnou povahu Antify by měl nějakým způsobem veřejně reflektovat. Pokud vím, tak zatím tak neučinil. Od Antify se nikdy veřejně nedistancoval, což jej v očích mnoha kriticky uvažujících občanů poškozuje, než kvůli diskvalifikuje. Tak, děkuji za otázku, pane Baudiši. A tím dnešní naše povídání je u konce. Já vám přeju, abyste byl úspěšný ve volbách. Ostatně to přeju všem kandidátům, který tady hovoří, protože lidi, kteří by se snažili o změnu v Evropské unii, tak jsou potřeba. Já ji vidím jako opravdu žalář národů, jak se to sice říkalo o Rakousku-Uhersku, ale toto si myslím, že je horší. A přeji vám, aby se vám dařily i vaše horoskopy a ve všem, co se vám, co podnikáte. Vidíte, jste ke mně laskav, jakákoliv vaše pomoc a podpora v okamžiku, kdy nastane 24. květen a obyvatelé naší země si budou moci rozhodnout, kdo by měl v Evropském parlamentu usednout, tak to, že přijdete k volbám a dáte hlas některému z vašich favoritů, je pro mne výraznou nadějí, že se poměry podaří změnit. Já tomu věřím taky. Pane Baudiši, díky moc a přeji dobrou noc. Vám taktéž, Vladimíre, srdečné díky, nashledanou. Nashledanou. Tak vážení přátelé, to byl pořad s astrologem a politikem, který se bude ucházet o vaši přízeň do Evropského parlamentu. A já jsem vám slíbil, že dám, zahraju tu písničku O bláznech od Michala Penka nakonec, takže ji zahraju a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.